Ťuky ťuk. Sebe, co tu děláš? Radím. Tak víš co, pojďme pomoct do mé kuchyně. Uděláme boží milosti. Co budeme potřebovat? Hladkou mouku, cukr, máslo, žloutky, sůl, citron, olej, zakysanou smetanu a na obalení moučkový cukr a skořici. Recept, který mě naučila moje babička, začíná tím, že spojíme máslo a mouku. Kousky másla rozemneme s moukou. Snaž se, ať jsou z toho hezký drobečky. Přidáme sůl. Tak. A cukr. Smetanu ti budu držet a ty ji můžeš vyškrabávat, jo? Klasáček mi prozradil, že zakysaná smetana má pozitivní vliv na naši střevní mikrofloru a tím i na náš imunitní systém. Mm-hmm. Přidáme žloutky a pro zvýraznění chuti i několik kapek citronové šťávy. A teď z toho vypracujeme pořádně tuhý těsto. Víš co? Radši to zpracujeme rovnou rukama. Velkou kulisku. Tak víš co, já ti teď vezmu. Zabalíme ji a necháme ji 15 minut odpočinout. Ano. Odpočinuté těsto teď vyválíme. A válet budeme hned několikrát. Těsto si přehneme na třetiny a opět ho znovu rozválíme. Tenhle postup opakujeme aspoň 3x. Těsto si zase přeložíme na třetiny a dáme odpočívat, tentokrát do lednice. Takhle. Takhle. Zabalené. Sebi, ty máš ale svaly. Podívej, těsto už je z lednice hezky stuhlé, tak ho můžeme vyválet, ale tentokrát na 3 až 4 mm, takže na tenčí placku než předtím. A po vyválení je čas na to začít krájet nebo vykrajovat tvary. To záleží na každém z vás. Já se rozhodla pro čtverečky a Sebi mu pro radost udělám i autíčka. Do zhruba litru rozpáleného oleje vkládejte své výtvory a počkejte, až zezlátnou. Tak první už jsou hotové, jdeme je vyndat. Hezky okapat. Dokud jsou boží milosti ještě teplé, obalíme je z cukru se skořicí. To máme pořádnou horu božích milostí. Tak tahle porce bude pro klasáčka, tahle pro Piggyho a tahle pro Lily. A zbytek sníme my. Boží milosti je totiž nejlepší jíst ten stejný den, kdy je uděláte. Tak dobrou chuť! Další informace k tomuto dílu a více receptů najdete na piggymama.cz.